Najdeme v centrální Praze a vůbec v Praze asi jen málo míst, které se za posledních 100-120 let tak radikálně proměnily. Nábřeží, z nábřežní zdí neexistovalo vůbec, byly zde ostrovy, které se táhly až do Karlína. Na řece byly mlýny. Řeka byla mnohem širší. Před tou štítovou zdí stávala výstavná, možná nejvýstavnější neogotická budova v Praze. Budova Eliščinných lázní od architekta Ehlena, která byla z utilitárních dopravních důvodů za nacistické okupace zbořena, aby měla okupační správa možnost výjíždět na provizorní most. Pro mě je to spíš takový dům-nedům trochu. Je to více než dům, je to struktura, nebo je to objekt, který je jakousi výslednicí sil působících v daném místě. My jsme k tomuhle návrhu přišli v momentě, kdy jsme měli v ruce kontext několika návrhů předchozích a vyplynulo pro nás z toho jednoznačně nutnost pracovat jiným způsobem. Vyloučili jsme všechny druhy klasických prvků architektonického repertoáru, domy s okny, domy se střechou, parterem a spol. Přišli jsme se strukturou, která má to místo vlastně nově definovat, opanovat, utáhnout jeho exponovanou pozici a podržet to svojí abstraktností a jednoznačnou čitelností. Pomyslnou ideální parcelu vyléváme takovým těstem města, které následně ořezáváme do tvaru, který definují ty vstupy, které tam jsou. To znamená křižovatka, průchod tím domem a v neposlední řadě, nebo velmi výrazně se tam propisuje ten barokní domeček, který vlastně chráníme.